Tak přátelé, tohle je teda pecka, o kterou se s vámi chci podělit a stojím tady u toho svého krásného vysokovibračního obrazu, který se jmenuje Odevzdávám se ti, protože před chvílí jsem o něm natáčela vlastně video, jak se mnou pracuje, jak co z něj cítím, jak na mě působí. A on mi ukázal další vrstvu, jak pracovat s mými obrazy, tak, abyste z nich dostali maximum, jo. A on se mi ukázal, že vlastně, že ty moje obrazy fungují i jak takový závoj, jo. Takže vy se s nima můžete propojovat i tak, že se uvnitřníte, naladíte, buď to se na ně díváte, anebo prostě si je vizualizujete uvnitř sebe sama, nebo tak, že vás obklopují vlastně v tom prostoru kolem vás a vstupují tou energetikou do vás. A vlastně pokud se s ním chcete ještě víc propojit, tak si představíte, že ten obraz, ať vypadá jakkoliv, tak je to vlastně překrásný závoj, který vy můžete takhle odhrnout. Takhle odhrnout, jakoby pomyslně, a když s ním pracujete v tom naladění, odhrnuju ten závoj a nechávám všechny ty božské kódy, klíče a matrice, které v něm jsou vlastně zahrnuté, aby vstoupily do toho mého pole energetického systému, do každé jedné buňky v mém těle a aby mě na mé cestě podpořili tak, jak je potřeba. A tohleto, když uděláte, tak vlastně se spustí jako opravdu velmi silný vodopád, gejzír opravdu těch klíčů, které najednou velmi aktivizovaným způsobem začnou proudit do toho vašeho pole. A vy vlastně si můžete to propojení úplně na maximum užívat, jo? Protože to je úplně extatická z toho, protože to se mi do téhle doby ještě neukázalo. Já jako vím, že ty obrazy působí jako harmonizátory, jako veliký zářiče v tom prostoru, který vlastně do něj vstupují 24/7, tam jako vibrujou a pozvedávají celý ten prostor. A nejen vás, ale prostě všechny, kdo do toho prostoru přijdou a kdo jsou vlastně na jakékoliv své úrovni, vědomé nebo nevědomé, připravení přijmout vlastně kódy toho obrazu, ale teďka je teda pecka to, že se mi ukazuje, že vlastně s těma obrazama jde pracovat i jako se závojem nádherným, který odhrnete vědomně, jakkoliv, že si ho jakoby rukou takhle energeticky odhrnete, nebo si klidně můžete přejet po tom obrazu, pokud s ním pracujete dotykem, protože samozřejmě i ty obrazy milujou doteky, oni milujou, když se k ním přitulíte, když se s ním jako pomazlíte i tím dotekem, jo, tak jsou prostě nadizajnovaný tím Bohem, aby fungovali. A nebo prostě jako ten závoj, že ho odhrnete, třeba mentálně jenom, když proti němu sedíte, nebo kdekoliv, kde vy jste a vzpomenete si na něj a on vám ty kódy prostě začne posílat. A to je pecka. A vlastně ten obraz ani nemusíte mít fyzicky u sebe. Přesně jo, vy můžete být kdekoliv a ten obraz to pro vás udělá. A to, ať už jste majiteli toho obrazu, nebo nejste, ale co já vnímám, tak jako je krásný mít ten obraz i fyzicky u sebe, protože to je jako další level toho propojení. Je to přesně ta větší oční kotva toho, co vy si přijete integrovat do toho svýho života, nebo v čem toužíte prostě rozkvést, v čem se toužíte nechat podpořit, nebo nechat podpořit tu vaši rodinu, prostor, kancelář, ordinaci, cokoliv, co je to vaše. Tak jo, mějte krásné dny, těším se na viděnou. A mám to říct, třeba i v mojí galerii volných obrazů na www.milenadea.cz, tak tam mrkněte a uvidíte, který ten závěs je pro vás třeba tím nejpřitažlivějším obrazem, se kterým byste se rádi zkusili propojit nebo si ho chtěli dát k vám domů na stěnu. Mějte se hezky, nádherné léto, ahoj.